ty suchy jsou tam vždycky blbý, protože přesto se vevnitř jde to pomaloučku. Dřevo sucha. Tady je masa. Co? Dobrý? Stop, dobrý, dobrý. Čo, stop. Ježišmarja. Držte ho, jo? Počkejte, pojďte ho takhle. Tady jsme dobrý. Takhle jsme 27. Ještě? A on ten střed, jako já bych ho nebral, on není úplně ve středu. Nemusí jako být, jasně. Víte, co bych udělal teďko? Já bych tady z vrchu to mezi kruží se, aby šlo všude stejně. Protože i když se podíváte na pařez, tak ten střed nemusí být ve středu, jasně. Já bych jenom zkoupil teďko tohle, kolem dokola bají oko stejně, jo? Třeba takhle. Co? Ne, tady už mám seřízlo víc, to je dobře. A teď bych ho takhle vymaloval. A kouknem na to. Tak, dejte to pryč.